Lidi, tady Studer Mič, já jsem Kroca 2000 a je tady další Minecraft tutoriál. A dneska vám ukážu, jak si udělat bezedný zdroj vody. Takže budeme na to potřebovat dva kbelíky vody a potom nějakou 1x3 díru. Buď to můžete pomocí cobblestoneu si tímhle způsobem vlastně vytvořit tu díru 1x3 a potom jeden belík do levého kouta, druhý belík vody do pravého. Ustála se vám hladina a když teďka vemu z prostředka, tak mám vodu, doplnilo se znovu a můžu kolikrát si. Voila, tady vzniklo KFC. No, každopádně samozřejmě nemusíte tady stavět, můžete pouze tady vykopat, bude to fungovat úplně stejně taky. Bohužel, můžu vám ukázat, u lávy tohle nefunguje. I když dáte tady do těch koutů, sice tady se spojila, ale ať klikám, jak klikám, lávu mi to nevezme, vidíte, že pořád teče. Ten kbelík jsem tam hodit nechtěl, to byl můj milovaný kyblíček. Ach jo. No, nevadí. Každopádně samozřejmě, když vezmete tu vodu z toho kraje, tak rázem přicházíte o bezedný zdroj vody. Dost se to hodí vytvořit si to pokud možno co nejdřív, protože když potom chcete na zahrádce dělat nějaký záhonky nebo něco, tak to samozřejmě tomu můžete taky využít. Tam to vlastně funguje úplně stejně. Když mám tady záhonek, řekněme, že je to záhonek, dám vodu, no samozřejmě teče, a když ji nedám hned vedle, ale dám ji obědem, to samozřejmě teče, ale tady už jsem vytvořil bezedný zdroj vody. Co když vemu, můžu tady postupovat. Voila. Je to mnohem jednodušší než běhat k řece, což teda tady by mi bylo asi k ničemu. No, já si myslím, že to je všechno, co je potřeba vědět o bezedném zdroji vody. Rybařit bych z něj asi nedoporučoval, je to malý. A já se s vámi tedy loučím. A uvidíme se u dalšího tutoriálu. Pokud se vám toto video líbilo, tak dejte like, ať vím, že to má smysl, že se vám to líbí. A pokud máte nějaký nápad, co byste chtěli vidět, jak udělat, postavit nebo tak, tak napište do komentářů. Takže čus.